Dobrý den, pleny a politiky je potřeba jednou za čas vyměnit, a to ze stejných důvodů. To řekl Mark Twain a my s Pavlušou si to taky myslíme. Přesně tak. Je to tak. Pavlína Wolfová a Pavel Pavluša Novotný, platforma Dataran, začíná podcast Padouch nebo hrdina, který právě vypráví příběhy těch, kteří nebyli včas vyměněni, a v tomto případě budeme mluvit o těch, kteří výhledově nebudou včas vyměněni, tak Ano. bych to řekla. O těch, kteří přicházejí a dopředu je provázejí kontroverze. Jedeme dál, americké léto, protože všichni se dívají na Ameriku. Přesně Všichni tak. jsou z toho nervózní, mimochodem asi po právu. Ano. Co si budeme povídat. Nejen ve sportu, jak jsme to probírali v minulém podcastu, ale Sport nezabíjí, především, sport asi nezabíjí, především ale v politice. Přesně tak. Co čeká Američany? To je v rukou Američanů, ale protože si nelžeme, oni budou rozhodovat tedy, jak jsme již uvedli, z velké části o nás. Tu olympiádu vyhráli na medaile. Všim si? Ne. To je důležitá věc. To nesleduju. A kdo viděl to finále basketbalu mužů, tak není na pochybách, že skutečně Amerika může být znovu jako skvělá. Vždyť je skvělá furt. Je skvělá. Je to mezinárodní četník a zaplať pánbu za to. Bohužel na prezidenta nekandiduje LeBron James, ale kandidují ti, kteří kandidují. Momentálně je to Donald Trump a Kamala Harris. Přesně tak. A s nimi kandidují viceprezidenti. A o nich budeme dnes mluvit. Jak to dopadne mimochodem? Teď je srpen, my jedeme to americké léto, věci se od června dramaticky, turbulentně změnily a předpokládám, že do listopadu se ještě změní. Takže kdo to vyhraje? No, tak podle posledních průzkumů by to měla být Kamala Harris se svým viceprezidentem, o kterém se tady domlouváme, jak se vlastně správně čte, protože sami Američani to čtou všelijak. Buď je to Waltz nebo Walls. Walls? My můžeme říkat Timmy nebo Tim, jo, to bude možná jednodušší. Tim. Ale to se taky může změnit, protože přesně po atentátu, teda nepodařeném atentátu na Donalda Trumpa se zdálo, že je rozhodnuto, teď se to zase přelilo, to momentum, prostě ta řekněme, ta jiskra, nebo ta iniciativa je na straně Kamaly Harris, ale o kterých jsme taky mluvili, že jo? A už to bylo odvysíláno, tak jestli to můžete pustit, kdo to je, Kamala Harris. Ale to se všechno může změnit, do listopadu je prostě daleko. No. J.D. Vance versus Timothy James Walz. Jenom J.D. Vance? J.D. Vance napsal tady neuvěřitelnou knihu. My potom se k tomu ještě vrátíme v jiném ostatním pořadu. Mám tady vybraný citát. Přesně. Je to skvělá kniha. Ty si mi ji půjčil, si mi ji vytáhl zase z kabelky, ale zase mi ji půjčíš. No, protože, no jasně, ale je to fakt jako hillbilly, ale že se to jmenuje anglicky. Hillbilly, my se k tomu pak dostaneme termín pro white trash. No prostě. Já jsem to našla, umělá inteligence. Hillbilly je anglický termín, který se používá pejorativně k popisu lidí, kteří žijí ve venkovských nebo izolovaných oblastech, zejména v horách jižních Spojených států, jako jsou Apalačské hory. Přesně Tento tak. termín často nese konotace spojené s nižší socioekonomickou třídou, nedostatkem vzdělání a zaostalostí. Avšak mnoho lidí tento termín odmítá jako urážlivý a stereotypní. Prostě je to vidlák. Doslovný překlad tohoto slova by mohl být horský vidlák nebo horský balík. No ne, ta knížka je opravdu o tom, potom, když se dostaneme, až dojde na můj geniální moderátorský výkon, protože Pavlína byla v USA, tak my jsme se o tom mluvili hodinu, o tomhle člověku, hlavně o té knize. Mimochodem, udělám reklamu svému domovskému vydavatelství. Mluvili jste o tom s Tomášem Klvaňou? Ano, a vydali to vydavatelství Argo, nebo nakladatelství, ani nevím. Který vydává Pavlušu a pak jednu taky knihu J.D. Vance. Přesně, tak, jednu knihu vydali. Ale doufám, že ne poslední. Tak a proti němu stojí teda Tim, říkejme mu Tim. Tim Walz, mu budeme říkat Timothy James Walz. To znamená 40-letý J.D. Vance ano. a 60-letý T.G. Walz. Ano, tam je zajímavý. Sobě. No. Tam je zajímavý, že jsem se teď dověděla od naší mladší kolegyně Saši Brýzové, s níž jsme natočili díl o Kanye Westovi, že on má, že to není takhle krásný ten pan J.D. Vance sám od sebe, mimochodem. Když to pan Timothy James Walz je takhle krásný sám od sebe. Řekni to. Já prostě jsem, že má nějaký úpravy, mně to přijde u 40letého chlapa vlastně dechberoucí.
No. Už to samo o sobě pro mě je zdvižený prst, ale samozřejmě, když je tam potom v obsah, tak se na to zapomíná. Říká se tomu linky, nebo to, co máš na očích? Na obočí. Já mám něco na obočí? Ne, JD má něco jako linky se dělá, nebo něco takového. Já nevím, maluje si obočí? Chceš? No, něco takového. Že si ho namalovali jinam, třeba než ho původně měl? Já nevím, prostě je fakt, že teď, protože ta kampaň už samozřejmě jede v plném proudu, tak se na něho tahají podobné věci. Myslím, že to je pravda, jakože jestli měl úpravy jako botox nebo plastický, já se to nevyznám, patrně jo, ale mluví se i o tom, že se nějakým způsobem si maluje linky nebo něco tady na hlavě. A linky se malují kolem očí. No tak, no říkám něco na hlavě, na obličeji ale když potom pochopíš tu jeho osobnost, on je opravdu má tah na branku jako nikdo na světě snad, jo. Jste říkala správně. Já nevím teda, jak to s tím souvisí. No ne, že on jako opravdu všechno dělá pro to, aby byl vidět, všechno proto dělá proto, aby byl nejlepší, všechno dělá proto, aby dobře vypadal. Je to opravdu budoucí Donald Trump v tom nejhorším smyslu slova, protože je fakt sebestřednej a opravdu, ale ještě ke všemu je chytřejší, je vzdělanější, je to právník z Yale a má za sebou ten původ. Vydal ty paměti, rozumíš, ještě mu není 40 a vydal prostě příběh svého života. To je taky signál, že a to je skutečně... My jsme se fakt tehdy s Tomášem Klvaňou shodli na tom, že jeho život je opravdu jako takhle cesta nahoru, že on opravdu jako nezaváhal. Prostě jsou lidi, kteří jako přemýšlejí o těch věcech, něco si odbočí někam. Ne, on jde takhle nahoru. A mimochodem, a to je ten základní problém, nebo základní rozdíl, Tim, můj vlastní oblíbenec, o něm jeho právě... protikandidát, který kandiduje s Kamalou Harris, aby to bylo přehledný. Trošku je přesný opak. Ten tady, jako New York Times napsal, musím najít ten titulek někde, jako naprosto, on říká, naprosto zajímavý příběh nezajímavého života, nebo tak nějak ošklivě, on to je někde na konci, ale on tady říká, New York Times o Timovi. Jeho dosavadní fungování i životní styl jsou v ostrém kontrastu nejen s Kamalou Harrisovou, která pochází z Kalifornie, ale i s Donaldem Trumpem. K tomu se pak dostaneme. Jo. Ale on říká, jestli oni dělali celý život něco pro to, aby se dostali politicky na vrchol, tak Tim ne. Tim opravdu trénoval středoškolský tým, chodil, byl učitelem a všechno. A vlastně jako nikdo nečekal, že by se dostal takhle nahoru. No. Tak to je úvod James David Vance versus Timothy James Walz. Řekněme, no. O nich bude řeč. Proč to děláme, to si teď shrnu. Ano. To je jasná věc. A pojďme začít tedy v dětství. Začneme tím, který používá to slovo hillbill tady v té, které jsme si taky vysvětlili. O sobě sám říká J.D. Vance. Srdcem jsem skotsko-irský hillbilly. Toto dětství sebou neslo mnoho dobrých vlastností, ale také mnoho špatných. Nemáte rádi outsidery nebo lidi, kteří jsou jiní než my. Ať už je rozdíl v tom, jak vypadají, jak se chovají, nebo co je nejdůležitější, jak mluví. Hele, jsou to prostě svérázný týpci z hor, z chudých oblastí. Mnoho z nich jsou narkomani nebo byli. Tady to je, tuším, tady je, když nastoupil potom do námořnictva a to jsme ještě daleko. Mimochodem taky další údajně klíčový okamžik jeho života. Ale on prostě tvrdí, že máma třeba byla závislá na narkotikách, vlastně ho opustila, táta hrozně brzy odešel od rodiny, takže on opravdu vyrůstal s dědou a babičkou, což byli velmi svérázní lidé. Ty jsi tam četla ty úryvky. A to si asi dáme ten úryvek z té knihy, kterou jsem mi půjčil a jistě mi zase půjčíš. Jasně, jaký dám. Píše o své babičce, která pro ně byla důležitou osobou. Úplně hlavní. Babička jeho v podstatě byla jako jeho matka. Nebo prostě... No a kdo byla jeho babička? To nám o jeho dětství řekne mnohé. Po jedné zvlášť drsné rvačce babička po dědečkově návratu z nějaké piatiky oznámila, že jestli se ještě jednou vrátí domů opilý, zabije ho. O týden později se znovu vrátil domů opilý a usnul na kanapě. Babička nikdy nelhala. S ledovým klidem šla do garáže pro kanistr s benzínem, důkladně svého manžela polila, škrtla zápalkou a hodila ji dědečkovi na prsa. Když začala hořet, jejich 11letá dcera vyskočila, oheň uhasila a zachránila mu život. Papá, jako dědeček, tuto příhodu zázrakem přežil jen s lehkými popáleninami. Jakožto horalé museli svoji roztržku udržet v tajnosti. Babička.
ostrá jako Babička se s tím zjevně nemazala. Čili zrovna právě fakt, jako JD vyrůstal, on říkal mama a papa, jako... Babičce a dědečkovi, což jako někde ho vychovali. Což se tak někde jako říká v některých částech USA. Jako a fakt musím, jako jestli on k někomu jako vzlíží, nebo jestli, i když k ním byl v té knížce velmi kritický, tak je z toho vidět, že je vlastně miloval a že to byli pro něho překvapiví lidi. Takže, důležitý lidi. Takže to, že on se potom smířil v dospělosti už se svojí mámou, která prostě byla několikrát vdaná a byla fakt přesně to, čemu se říká white trash. To jste si taky našla. No. Položila jsem to otázku umělé inteligenci, abychom to jasně jedno definovali. Označení white trash je pejorativní termín, který se používá k popisu bílé, to je evropského původu, nižší socioekonomické vrstvy, která je považována za nevzdělanou, chudou a často společensky marginalizovanou. Tento termín se vyskytuje především ve Spojených státech a má velmi negativní konotace spojené se stereotypy o zaostalosti, nedostatku kultury nebo hodnot a chudobě. Tuším, že Eminem pochází z takového sociokulturní vrstvy nebo sociální vrstvy. Říká se, že Elvis Presley, který samozřejmě žije a nikdy nezemřel, když jsme u toho, ale tuším, že taky snad Elvis pocházel z takových poměrů. Jsou to takový ty lidi, když to řeknu jako blbě a vulgárně a vůbec jako není to nic pejorativního, ale představíš si, že bydlejí v přívěsech různě. Víš, je to takový ten styl. Dobrá, tak toto je zázemí a podstata dětství J.D. Vance a teď se podívejme na Timothy Walse. No a to je právě zajímavý, že oni oba dva jak si hrajou na ten venkovský původ. Jo, že hrajou na to, že, nebo hrajou. Oni opravdu jako vyšli z venkovských prostě oblastí, nikdo z nich se nenarodil, jak je moje oblíbený, se stříbrnou diamantovou zlatou lyžičkou v puse, ani jeden, to teda opravdu ne. A oba jsou opravdu z toho, čemu se říká prostě jako venkova nebo buran, prostě člověk, který je mimo. Což si myslím, že je taky důvod, proč je oba ty prezidentský kandidáti si vzali k sobě. Víš, protože Donald Trump tam vůbec nemá cenu, není o čem se bavit, že jo? Ten se prostě narodil do milionářského sídla a ten opravdu tu lyžičku měl posázenou diamantama od dětství. A Kamala Harris svým způsobem taky, že jo? Protože rodiče byli, sice je barevná rodiče, ale rodiče přišli na doktoranturu do Kalifornie. Ona se jako opravdu celkem brzo vystudovala vysokou školu, prostě byla celoživotní právnička a oba jsou hlavně, nebo respektive oba jsou z Pobřeží. To je ten důležitá věc. Abychom to specifikovali, Timothy Walse vyrostl v Bat. 285 osob tam žije v obci zasazené do kukuřičných polí a zvlněných kopců. Jako teenager trávil léto prací na rodinné farmě a jednou se svěřil, že v jeho třídě bylo 25 studentů, z nichž 12 byli bratranci a sestřenice. Po letech pak vtipkoval, že snaha najít někoho na rande, tam byl problém. A to přijde cool tohle, když to říkáte. Tam opravdu, to je Nebraska teda, jo. Stát Nebraska. Já nevím, já prostě si představuju, opravdu to je jako venkovská komunita, samý farmy, samý ranče, teď on je ještě takovýho toho tvrdýho původu, jo, takový Němci, Švédi, Irové, v tomhle je trochu podobný. Lucemburský původ. No dokonce tam, no prostě je to... Prostě on to říká, já jsem v mládí chodil na lov, jo. A on říkal, že ono tam ani nic moc nebylo jiného, co dělat, že jo. On prostě říkal, že on normálně si nosili pušku do školy, tam si ji odložili a když šli ze školy, tak šli s kámošema střílet krocany nebo něco. Prostě jako... krocany, den po 17. narozeninách se na naléhání otce přihlásil do gardy. Ano, říká, nosil do školy pušku, aby mohl po fotbalovém tréninku s přáteli jít střílet krocany. No a jako garda, národní garda, já jenom to, abych to popsal, prostě existuje armáda, respektive existují několik ozbrojených sborů na úrovni Spojených států. A pak jednotlivý státy, jako ty opravdu jako třeba Nebraska nebo Texas typicky, nebo prostě to, mají vlastní gardy, což jsou vlastně malé armády, kam jako nastupují ty kluci taky. Jo. A dokonce některé ty gardy, třeba včetně teda jeho, který vysílají ty lidi do Iráku a do Afganistánu. To není tak, že by to byly nějaký jako strejdové prostě s duchovkama, který střílejí prostě špačky na poli. Jo. To prostě jsou normálně vojáci, tak stát od státu. No. No a ten táta jeho k tomu táta, tendoval a ještě na střední škole ho k tomu přemluvil, teda, aby vstoupil do té gardy.
Víš proč? On byl sám veteránem korejské války a taky docela dobře tušil, že to angažmá v gardě mu pomůže vystudovat, protože to je typický, mimochodem, to se k tomu dostaneme, se stalo i JDmu. Oni oba dva, my tady máme potom fotky, jak jsou, jeden teda nastupuje do gardy, druhý nastupuje k mariňákům, což je teda, musím říct, prestižnější věc. A když potom odchází tyhle kluci z těch gard a prostě z uniformy, tak je speciální zákon, který jim pomůže vystudovat často prestižní vysoké školy. A důležité dodat, že právě tatínek pana Wellse umřel 3 roky poté, co teda jeho syn na jeho přání vstoupil do té gardy. Promiň, že to je vlastně zvláštní, no mi to řekni teď jako citlivá Pavlína Vlčice žena. Je tady probíráme často lidi, že jim umírají docela brzo rodiče. Je to nějak důležitý? Já si to úplně zásadně důležitý a neříkám to jako Pavlína Vlčice, myslím, že je to popsaný v literatuře. Zkrátka dobře, rodiče si nevybíráme, ale potřebujeme. Jo, a myslím, že do velké míry jejich jako přítomnost v našem životě ovlivňuje to, co děláme, co jsme a kam spějeme. Spousta těch politiků, hluboce přesvědčen. Přesně, a pro spoustu těch politiků nebo těch postav, co jsme probírali, tak je třeba ty rodiče opustili hrozně brzo, že? Jako toho JDho taky, že táta. Pak měl spoustu dalších v vozovkách tátů, který, víš co, jak to bývá asi, jo. Zvlášť, když jeho máma byla prostě na tripu v neustále nějakých narkotikách. Tak ne, a jenom abychom se vrátili k Timovi. Tam si myslím, že ta rodina byla jako harmonická. Harmonická, ale táta umřel vlastně na rakovinu plic, bylo Wellsovi 19 let. My míříme k pasážím, které má Pavluša ze všeho nejraději. Bude to souboj kariér. Ano. O kariéře a pomluvy. A budou i pomluvy. Zůstaňte s námi, sledujte Pavlušovi nejoblíbenější pasáže, sledujete souboj 2 viceprezidentů, schválně, který vyhraje. Který vyhraje? Nevím. Dozvíte se za chvíli. Pokud chcete znát příběhy politiků, kteří žijí s kočkami, radí se s mrtvými psy, zahrabávají vlastní děti do písku, anebo spí s příbuznými a třeba zkoušet pochopit jejich motivace, proč to dělají a často ani neskrývají, něco to stojí. Konkrétně 149 korun měsíčně. Tím říkáme, že děkujeme, že s námi jste. My jsme s vámi taky rádi, ale když si koupíte předplatné, naše vztahy to jen vylepší. Předplatit si nás můžete na Hero, Patreon a Gazetisto. Děkujeme, pokud zvažujete vytáhnout bankovní kartu, protože ano, pleny a politiky je potřeba jednou za čas vyměnit ze stejných důvodů, ale možnost kvalitní zábavy a poučení je moudré si zachovat. Jsme tu a děkujeme vám za přízeň.